Tak holky, kam idem? Do Prahy. Do Prahy? A je hodně velká. Wow, kolik tam bude zvířat? Hodně. A jaký vaše nejoblíbenější zvířata? Pro mě je gorila, zebra, gepard, slon, rys, tygr, lev, lpice, slon, a holky, přistáme nejedete? Holky, prís náma nejedete zpátky, prís zůstáváte u opic, jo? Ne, já chci zůstat u klokanu. Tak jo. Thank you.
Krásny výlet. To nevidím. To Chtěl bych tě políbit. Náhradní adoptivní maminku. Vlastně všude chodí za ní, neustále ji ve všem podporuje, poslouchá a neudělá bez ní opravdu ani krok. Další dvě slonice, které máme tady ve stádě, tak je Janita a Tamara. Jsou to slonice, které k nám přišly ze Srí Lanky. Je důležité, aby tam byl ten starší samec, který se vlastně tak srovná a jim takovým příkladem. Pokud by tam nebyl, tak by se Rudy s Maxem hodně prali a pošťuchovali, přitahovali by se a takhle ten ankor vlastně tam vždycky zasáhne, srovná si je a naopak oni jsou zase pro něj takovým skvělým rozptýlením a zabavením, aby se tady nenudil. No a jak se jmenuje ta s tím dlouhým krkem? Lebo. Ži? Lafa. Thank you.
Dej srdíčko. Je to dobrý, Ami? Je to dobrý, Nikolko? Jo. Je to logický. Tyrannosaurus. Co máš? Bouly. Abi. Thank you.
worldwide. Let's celebrate.